Výborně. Chtěl bych říct o tady uvítání, moc se mi líbilo. O Squirtle, výborný. A i ostatní Pokémoni. Ale další hra. Pěkná hra. Co bych tak měl říct? No, naše taktika byla úžasná. Myslím, že ingredience jsme zvolili velmi dobře. Nevím. Tak zase asi... ty vole. Ale taktika zkosit Grga se nám velmi vyplatila. Dále, nabrali jsme si toho spoustu. Dorazili jsme semka na místo. Tam v pozadí, to asi neuvidíte, ale tam přístřešek, krásný přístřešek, zatím stavil ho Sirdan stavitel lodí. To je zvláštní, protože asi umí stavit lodě, ale asi dělají přístřešky. A máme barel pití, pozor na to. A vlastně všechno. Vlastně se nám velmi daří. Nálada ještě neupadla. Furt povstává. A tým, jo, takhle, tým. Co bych řekl k týmu? Tým se mi velmi líbí, skládá se z lidí. A to přesně asi 7 lidí, zhruba, typu. A není co bych dodal. Ty lidé jsou úžasní.